Mladého muže někdo úmyslně přejede na silnici. Pozdravit Amol. Nebo ho přijel schválně. Minulost se vrací. Tohle vypadá, jako kdyby tam někdo něco hledal. Neměl z něčeho strach. A nepohodlní svědci. Vím, že se to dlouho neutají, než bych se nechal soudit, odsoudil jsem se sám. Musí být odstraněni. Zabit jediným úderem, ze zadu tupý předmět. Kriminální drama Strach. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.